tak my jsme chtěli ten zápas začít vlastně bez inkasování, což se nám nepodařilo, ale shodou okolností pak jsme vyrovnali a měli jsme tam dvě šance, které jsme nedali, a myslím, že tu první třetinu jsme hráli velice dobře. Ve druhé třetině bohužel v oslabení, který bylo 5 nebo 6, prostě Brod nás trestal a ta druhá třetina rozhodla o výsledku. A já jenom si cením, že mužstvo to ve třetí třetině nezabalilo, a snažili jsme se to zdramatizovat, ale musím pogratulovat soupeři vítězství. My jsme začali dobře, dali jsme první gól a potom Písek vyrovnal a možná byl v té chvíli lepší, jak dal gól. Určitě měl nějakých 5-6 minut, kdy nás zatlačil, a my jsme se museli hodně v obraně soustředit na to, aby jsme nedostali gól a neprohrávali. No a jak říkal kolega, pak jsme měli přesilový hry v druhé třetině a šťastnýma gólama. Určitě to nebyly góly, které jsme chtěli, a my máme nacvičené přesilovky. Šťastnýma gólama jsme se ujali vedení a to jsme si v uvozovkách tu třetí třetinu pohlídali, když samozřejmě jsme se o výsledek za stavu 4-1 taky strachovali, protože to ještě zápas hotový není, že my to známe sami na vlastní kůži, když někde jsme prohrávali a zápas jsme otočili, nebo když vedeme a během 2 minut nám soupeř zápas otočí, takže jsme chtěli hrát furt stejně koncentrovaně z obrany, co se nám povedlo, a já musím poděkovat klukům, protože ten zápas odmakali naplno a dokázali získat 3 body, takže jsme moc rádi, protože letos zatím máme takový kolísavý výsledky, chvilku nahoře, chvilku dole, a teď jsme jakoby museli vyhrát a zvládli jsme to, takže samozřejmě výborně zachytal brankář, oba dva, a Láďa Rytnover hrál dobře, dal 3 góly, takže jsme rádi a těšíme se na další zápas. Dělal to 3x ven, samozřejmě udělám z hodu z 9 bodů a to budeme. Tak já doufám, že když nepřivezem 9, že mě nevyhodí, no, tak aby byl rád za 3, ale je to těžký, no, hrajeme v Benátkách, což je poslední zápas prvního kola vlastně, a Benátky doma hrajou dobře, pak jdeme do Šumperka, který prohrál po 2 letech teprve doma teďka s Pískem, tak doufám, že se tam odsaď se to přivezeme a pak jdeme překvapit do Chomutova, no, takže losování, já si myslím, že dobrý, a těšíme se na to, já si jenom přijel, byli hráči zdraví, protože dneska 2 hráči nedohráli a ten zdravotní stav jsme si mysleli, že bude dobrý, ale nějak se nám to nevede. Televize HB in Havlíčkův Brod. Obrazové informace z vašeho nejbližšího okolí. Televize HB in Havlíčkův Brod. Digitální technologie, výroba dokumentů, reklamy a zpravodajství z regionu Vysočiny.